Krásné sobotní dopoledne, milé dámy, vážení pánové. Tak jsme se načekali. Na několikero pokusů se konečně scházíme v letním kině v Tišnově, které se stává dějištěm celodenního, historicky prvního dne národnostních menšin v Jihomoravském kraji. Ruské, bulharské, romské, německé nebo slovenské taneční a pěvecké soubory jste mohli vidět v půli června v areálu letního kina na prvním ročníku Dne národnostních menšin. Je to první akce, první ročník a je to vlastně na podporu integrace cizinců v Jihomoravském kraji. Z těch všech menšin, které s námi sdílejí naši krásnou Jižní Moravu, se dnes představí 10. A to ať už formou vystoupení na tomto pódiu, anebo, jak jste si měli možnost všimnout, také formou jiných prezentací. Organizátor akce je Jihomoravský kraj a záštitu převzal magistr Michal Hašek. Program v amfiteátru začal už v 10 dopoledne a jednotlivá vystoupení trvala až do odpoledních hodin. Kvůli tomu, že pořadatelé termín akcí měnili kvůli špatnému počasí a náhradní termín oznámili celkem pozdě, nepřišlo do letního kina moc diváků. Navíc byl červen v Tišnově plný různých hudebních vystoupení a festivalů. Tak mi dovolte, abych mezi námi přivítal dvě dámy, které velmi dobře znáte z televizní obrazovky, finalistky první československé superstar. A teď už mi dovolte, abych představil také soubor, který se píšní hned dvěma názvy. Šukar Čaja znamená prý hezké děvče, je to tak? A Šukar Čavore, krásné děti, je to tak? Jo. Nemůžu dýchat. Dovolte, abych vám představil další taneční soubor. Slovenská menšina, teďka zrovna probíhá vystoupení Bena Kristová, finalisty československé superstar. Ještě budou vystupovat bulharská menšina. Soubor Pirin vlastně funguje u občanského sdružení Pirin, stejnomenného občanského sdružení. Existujeme od roku 2002 a snažíme se udržovat a prezentovat bulharskou kulturu a bulharský folklor. Bulharské
balkánské tance jsou typické pro Balkán, pro balkánské folklory, jsou podobné jako srbské, řecké, že jsou kolové. A tím se hlavně liší od středoevropských tanců, které jsou vyloženě párové. Měsíc pojedeme do Bulharska na největší bulharský folklorní festival. Byli jsme před 5 roky, ale byli jsme tam jenom jako diváci a letos už pojedeme jako účinkující, takže se velmi těšíme. Je to festival, který se koná jedno za 5 let. Dámy a pánové, Ben Kristoval. Já jsem napůl z Angoly, napůl z Prahy, nebo vlastně z Plzně, kde jsem se narodil. A Angola to je, nevím, Afrika, nevím, kdo znáte, jeho západ. Dámy a pánové, přesuňme se teď na východ. Ukrajina a Rusko. Národnostní menšiny, které žijí na jižní Moravě rovněž. У нас в первій жаді виставуємо фотовиставу Русько, а тоді ще календар Руська Морава, то яко був в лоні. Станіслава Лосова, то є наша крайкашка. Подивіться, які вона мавіця, студувала в Ленінграду ще яко. Дівіця, стой! Стой, стой, стой! Красавіця з нами пісню пой! Красавіця з нами пісню Protože u nás, i když je to ruské kulturní světové sdružení na Moravě, ale máme v svých řádech Češi, Slováci, Ukrajinci, Kazaši, Tatary, prostě všichni, co uctívají rusky, ruskou kulturu, rusko, ruskou řeč, no a tak dále. Ми учінкуємо вже кілька років в акціях «Бабілон Фєст». Кілька років ми учінкували наші умнільці в акціях «Брно – місто просвіт Європи». Thank you.